Eliška Martinková má za sebou premiéru na mistrovství světa, tak jaká byla v těchto extrémních podmínkách? Tak byla náročná určitě ta premiéra, ale řekla bych, že si s ní hodně odnesu do budoucna, že to byla cenná zkušenost a že se je z čeho odrážet do příštích let. Když se podíváme na ten samotný průběh, vy jste už dobře měla tak určenou taktiku, že radši začít opatrněji, pak se nějak prokousávat tím pořadím. To se v podstatě podařilo, tak jaký byl ten závod z vašeho pohledu? V podstatě já si teda myslím, že ten první kilometr měl být ještě volnější. Já jsem ho šla za nějakých 4.30, 4.29, což si myslím, že ten první kilometr měl být klidně ke 4.40, což je potom docela dost. Ale jinak byl to zase jiný závod. Takový jsem asi úplně ještě nezažila. Začátek se mi nešel moc dobře, prostředek pak byl lepší a pak už to šlo dolů. Byl to náročný závod i hlavou to pořád držet, aby člověk nepovolil. Ale zároveň já si myslím, že to zase, nebo že to špatné vůbec nebylo, ten čas i to umístění, tak s tím můžu být si myslím spokojená. A jak říkám, je to cenná zkušenost do budoucna. My jsme tak trošku doufali, že se mírně ochladí, tady opravdu poslední dobou je velké vedro, nakonec se tak nestalo. Tak třeba když jste ten závod srovnala s Maskatem, kde taky bylo jako hodně teplo, tak dá se vůbec srovnat tyhle dva závody? Asi nedá. Maskatu tam pro mě teda asi hlavní byl ten okruh, který tam byl velmi silně do kopce, takže tam já musím říct, že jsem podle mě v tu chvíli ani moc nevnímala, jaký vedro je a spíš jsem trpěla v tom kopci. Takže to se úplně srovnávat nedá a tady vedro je, ale také bych řekla, že to nebyl zase nějaký extrém, že bych se jako přehřívala a vyloženě mi bylo třeba zle z vedra nebo něco, že bych věděla, že mi je až moc velký horko, to zas ne, takže si myslím, že jsme i měli dobře zmáklou právě tu občerstvovačku a to ochlazování, že to vycházelo tak, aby se to nějak dalo. Děkujeme a těšíme se na Mnichova. Děkuju moc.